Peťa popít ten drink. To bude. Tak teď se něco stalo špatného. No. Peťo. Jedem. Tak do doma. Tak. Takže 15 na vrch. 15 na vrch. Donávám. Počkej, na záběr dám své karty. Počkej, doufám, že se nedíváte. Je. Nekoukáme, co? Nekoukáme. Dobrý. Ček. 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 No, tak uvidím. To je 50 nahoru. Fold. Fold. Slunko, to. Fold. Komentář jede. To. Fold. Tak pojď slunko do duelu. Tam je? Desítka. Desítka. No nic, tak 200 nahoru, pojď to slunko. Desítka je? Kolik pak to máme? Dvě černý, jo, kdyby si potřeba barvičky. Tam blafuje. Myslíš, že blafuje? Já vím, že to prohledat, co už nebudu mít, co? No nevím. Nevím, Že nebudeš to tam. Tady má takový pekelný výraz. Je slunku. Tak. Je to tam. Že mám držet tak aspoň No, vidíš to. státně. No, můžeš se mnou kápu, máš. No, tak začni ty, jak ty jsi začal. Ten jsme vždycky začíná. 30. Půlaus, jo? Jo. Já jsem měl taky hezký karty. Je to moje, jo? Jo. 4 tak.